Vlaren popuje svoje očko. Bere tu vardu, ale tady asi není jak. Není jak a Rift Herald padá. Heraldo oko se bere Vezi. Vlaren ten tam číhá. Clearuje ty trapky, ale přichází ta Piggy. Bumbát moc dobře tuší, že se tady nachází nepřátelský jungler. Zatím Bumbác z dost povedenou early game oproti té první hře, takže ty moje obavy, že to bude nějaká 20 minutovka a že Bumbác nezvládnou se dostat do takové té mentální pohody a dát nějaký ten reset, potom se jenom do první hře, tak tyhle moje obavy se úplně nevyplnily, což já samozřejmě rád vidím, že Bumbác bojují dále po tom, co trochu ztratili víru v té první hře, kde pořád určitě naděje jsou naživu. Pořád, když to tak blbě řeknu, tak stačí vyhrát dvě hry a jsi druhé lize. Ale hraješ proti SU Academy, kde samozřejmě není to tak lehký, ale je to ten poslední zápas, je to ten kvalifikační zápas a kolikrát se může stát, že i když by Bumbác třeba skrz 10 BO trojek 8 prohráli a byli takhle jako horší než SUBA, tak pak i to může jeden ten den dobře padnout. Ale sobě to padne trošku hůř. Je to dost o tom, jak se člověk vyspí a jaká je zrovna konstelace hvězd, když to jak řeknu. Takže v tom ohledu určitě Bumbác mají pořád šanci porazit Subáky a pokud to nějak uskutečnit, tak je to začít tu early game takhle úspěšně. Necelých 2000 goldů, Draka sice vzali a Subáci, ale Heralda mají Bumbác, tady čekají ještě na tom Bushi, Patoš společně s Vezim. Jedna dobrá scattered week může znamenat hromadu poškození. My jsme to mohli vidět, jak dává Patoš zatopit Nekenovi na té midline. Kolno Draka, který by si chtěli Bumba získat. Kars je na top lane, má připravenou svou kanon baráž. Má i teleport, kdyby chtěl rovnou proti toho fightu a Sensory byl dokončený. Takže takový ten první Paul Spike pro Gangplank a nakonec to Draka kvůli Suba, ale já se obávám, že Bumbác tohle budou chtít fightit, volený hrál, ten Drak padal docela rychle, Vezi by to mohl zkusit stýl na flashování dopředu, je to tam Steel, Heroes Entrance na tři hráče, ten healing sice pro Vezi ho nestačil, ale to EO jde, poškození obrovský dopředu, jde ještě Vlaren, zkouší jít po Karsovi, ale to se mu nedaří zabít, Patoš se tam ještě mlátí s Trungim v tom pitu a Trungy nemá flash, kam teďka půjdeš, Trungy ještě trošku potancuje, hodí tam nějaký to kvído. Do dude od Gio, ale nakonec se mu to nepodaří obehrát, stejně tak jako Nekenovi, na kterým se tam smlsnul Kars. Výborná práce a ze mě trošku naivní rozhodnutí od Esubáku. Protože jsme viděli, že kanon baráž tam byla ready a začít toho Draka, jako ono to málem vyšlo, ale pořád ten Olaf je fakt dost silný teďka, výborná Heroes Entrance tam přišla a i Kars. Za skalujícího Gangplanka v tom fightu udělal víc než dost, Trungy ten jenom Blasting Wandku, Divine Judgment, úplně se teďka nejsem jistý, na koho byla použita, zkrátka tohle, tady Esuba strašně moc zariskovala a Esuba měla toho prvního Draka. A nemyslím si, že byli v pozici, kdy ať už jako jo, získat toho Draka je samozřejmě super, oni by se přiblížili, ať už to je Cloud nebo Ocean Soul, teď už tedy víme, že je to Cloud, ale spíš jde o to, že ten fight, kdyby prostě Suba si řekl, hele, jsme trošku pozadu, ještě musíme třeba trošku vyskejrovat s Ekarimem Orianou, protože to je trošku pomalejší dvojka, než Olaf a Syndra. Kdyby se Suba řekla, ale trošku jako počkáme, nemusíme to úplně nutně fightit, tak si myslím, že by byli úplně v pohodě. Subáci to risknuli, málem to vyšlo, kdyby byl Smite trošku lepší od Vlarena, teď může mít Suba dva draky, otázka jestli ti dva draci prostě byla ta cena, za kterou chceš takhle riskovat, protože já si myslím, že ne. Tady tohle sobě nevyšlo, proto Bumbác najednou skáču, rovno na 4000 gold lead, je tam jeden klíčový item. Mythic item dokončený pro Vezio, Gold Drinker. No a jestli ten tam sám o sobě není OP, tak je rozhodně OP pro čampy, kteří mají hromadu healingu. No, co? Jakože
To je level 11 Gangplank. Proti level 8 Kayle. A já jsem tady jako říkal ještě Kayle, to docela dobrý do GP early game, trošku jako tečeš, ale pak pohoda. No ale jako tady si myslím, že Trung je poteče celou hru a že jediný, co Karls bude chtít udělat, tak je ukončit jeho trápení co nejrychleji. Ten lead je obrovský. On bude o 50 CS. Má navíc 2 killy, 2 asisty. A jak si líznul to vlnu a naskočil mu 250 goldů navíc, no shutdownu, ne? To bylo dobrý. To se mi líbilo. Bohatý pirát, Dude Quiver dokončený, takže Karls půjde pro jeden z těch Marksman Mythic itemů. Co se týče GP Boldu, tak já osobně jsem hrál GPO, tak tu Essence River jsem stavil dost rád. Jako první. Takže určitě možná cesta společně, ať už třeba s Galeforcem, který může dělat, nebo který vám může poskytnout dělat nějaký zajímavý barrel komba, anebo Immortal Shield Bow, pro takový minister X Gage, dalo by se říct. Plno GP hráčů se dále drží Trinity Force, protože si cení ten attack speed z toho itemu, ale to naopak Karls dožene tím právě mythic itemem. A někteří gameplankové hrajou i Divine Thunderer, zvlášť asi do tanku, takže na GP ho jsou ty buildy, je tam hodně možností. Jsem zvědavý, jak dál bude ten build pro Karls pokračovat. Jestli to bude ten Immortal Shield Bow. On ještě trošku docela dlouho zůstal na mapě, má u sebe nejspíš hodně goldů. Takže já očekám, že tam přijde rovnou nákup na ten celý mythic item, no jo, je to tam. Jeden Shield Bow, prosím, v 16. minutě a do toho Essence Reaver, to je jako šílený. Tohle je naprosto šílený. Rax, Karls. Já v hlavě si neumím zapamatovat ten nick. Karls s dvěma itemama v 16. minutě a GP je jeden z nejskejovistých šampionů v celé hře. Tohle, to je výtečný. Tady Karls bude dělat obrovský potíže esubákům. No a jestli tady chcou Bumbác začít ten mini reverse sweep a vyřadit esubu, to by bylo jakože, to by bylo nevídaný, protože už je repre gold, neuspěli. Suba vyřadila Dynamo, což byl taky docela favorit na postup. Ale kdyby nepostoupila ani samotná Suba. Finalista prvního splitu druhé ligy. Bohužel, v tom co jim Vikingovi uštědřili dost nepříjemný reverse sweep. Ale to tak někdy bývá. Suba by si určitě ráda spravila chuť. A Vikingové, ti už jsou kvalifikovaní do druhé ligy, takže ti už, řekl bych, netrpělivě čekají na Esubu, jestli se do ligy dostane, protože Vikingové by si určitě rádi připsali druhý zářez Esuby. To je něco, co se jim úplně třeba, nebo co se skoro nikdo, nikomu nepodařilo v první lize porazit Esubu ve finále. To se jako většinou neděje, to moc jakoby tady tohle, dejme tomu tady tahle kombinace slov moc často vyřčená není, že Esuba prohrála finále. Skoro vždycky to Esuba vyhrála finále a i proto by Vikingové moc rádi to zopakovali, takže já bych řekl, že oni fandí Esubě, že to chcou zopakovat, vzít si takhle druhý zlato a ukázat Esubě aspoň kdo v té druhé lize je lepší. Protože prvoligová Suba, ta samozřejmě pořád hier bomby. No ale teďka pryč od Vikingu. Na ty budou moc sledovat na startu ligy, která bude startovat na začátku února. Mám pocit druhého nebo třetího harmonogram, jen tak mimochodem na našem webu, kde máme vždycky aktuální info, ať už harmonogramy jsou tam teďka. A Karls odkycenej. No to Shield Bow ještě na chvíli zachránil, on solo Shadow dopředu. Strude se tady roztáčí svým Inferno Triggerem, ale i tak umírá. Vezde tam rozbíjá dvojice hráčů, Undertow za Undertowem, tenhle Olaf je prostě k nezastavení, ale jenom trošičku životů zbylo Petisovi. Ještě pěkná Divine Judgment, která koupí trošku času. Vladenov ještě předtím než umře, ale nakonec padne on. Trade 2 za 2, ale trošku lepší pozice pro Bumbác, takže ti tady s tímhle smoněním kanonem zkusí urvat tu věž, je tady ještě nějaký ten damage, jo, ještě ho stíhají.
ono potom, co umře ten minion, tak ta damage redukce na té věži nepadá úplně hned. Takže relativně dobrá práce, musí koupa SK, protože jakože Bombás vedli o dost a ten fight nebyl úplně čistý, hlavně Kars, který si nechal odchytit, mohl být rád, že tam přiletěl ten Galio na pomoc, stejně jako že si nakoupil ten Immortal Shield Bow, ale je tak, ta věž tam následně padla, 6,5 tisíce goldů je líď pro Bombás, kteří teď půjdou do báze a nakoupí si nějaké fajné itemy. No, Kars bude pořád schýlet. Tam sadejte Dirk, že cesta k letalitě itemu, já bych se čekoval kolektor, což je takový ten, těch letalitě itemů je to ten trošku víc OP, takový ten, co trošku, no zkrátka, vyčnívá nad ostatníma. Kars teďka s pushem na botlane, level 13, důležitý power spike pro Gangplanka, protože jeho barely začnou tikat nejrychleji, půl vteřiny na každém tom tiku, že všechny komba, co teďka bych chtěl Kars používat, tak ty už budou proveditelný, hlavně to triple barrel combo, který se nedělá úplně nejjednodušeji s těma tikama, který jsou vteřinový, takže by to nešlo, ale zkrátka ta plynulost Gangplanka v teamfightech a hlavně i ty single barrel komba, který může Kars vytáhnout, stejně jako ty double barrel komba, zkrátka všecko je lepší za Gangplanka od levelu 13 a proto jsem zvědavý, co nám Kars vytáhne za parádičku, jestli tam budou nějaký krásný 3 man, 4 man nebo klidně 5 man barely. Tady číhá v tom keři Niken, ten musím vám dávat bacha, nekráčel do toho barrelu, to je moc pěkný, následuje padlej, stejně jako kanon baráž. Jo, ale Phase Rush. I Phase Rush je taková stranovní runa, no. Jako Niken, on Phase Rush nejenom že dá Moonspeed, ale ještě dává rezistenci proti zpomalujícím efektům, takže ani ten slow z té kanon baráže nešel tak poznat. A jako pěkná myšlenka od Karse, ale pak jako přišel Phase Rush a řekl ne. Niken jenom odběhl úplně v klídku, nemusel ani dát Chogwave. Za pár teřin tady budou mít draka. Tu kanon baráž nebude mít Kars do toho fightu, ale to vůbec netrápí, protože Suba ta tohle draka stejně pouští. Je to jenom Cloud Soul Point a kdyby to byla ta Cloud Soula, tak Suba je pořád pozadu těch 6000. To se moc neprohloubilo, ale nic to nemění na tom, že tenhle fight, do tohle fightu by se Suba určitě nechtěla pouštět, nemají úplně co získat. Stejně by ten fight nejspíš prohráli, Vladen potřebuje na Vardě, takže Kars moc dobře ví, že by se teďka neměl vytahovat, ale klidně by mohlo, protože už mu jdou na pomoc jeho spoluhráči, jak Patoš, stejně taky Fénix na Galiovi se blížili, což dal signál Karsovi, aby se vytáhl, a konec nic není, je zpomalení hry, než třeba se bude bojovat o další objektiv, předpokládám, že Bombás můžou čekat na tu soulu, ale ta je asi úplně nespasí, jako Cloud Soul bude samozřejmě super, jo, pro Olafa, i pro toho GPO, pro Syndru, ale oni rovnou budou chtít otevřít bránu nášerem, Suba už tam dává nějaký pingy, ale jsou si docela nejistí, jestli jít k tomu pitu nebo ne, aby tam neprošel nějaký pisček, je tady Blue Trinket, takže už Subáci moc dobře ví, že ten na bránu padá hodem rychle a musí hnedka reagovat dopředu, skáče v Leren se svou do všedou a okamžitě se musí stavovat, moc pěkná, Divine Judgment, a okamžitě umírají dva hráče, ten barel byl ale obrovský, to plošný poškození, co tam ještě vymyslel, Kars, stejně jako to Parley, a ta dotka z pasivky získá pro něj kill, kanon baráž, to byla vyhozená tak trošku na prázdno. No ale to nic nemění na tom, že tenhle fight byl dost dobrý od Suby. 6000 goldů pozadu, zvládnout trade 2 za 1 a ještě přerušit ten kolo na barona, to je určitě dobrá práce a jde vidět, že s Esubou, ať už jsou pozadu jakkoliv, tak vždycky s ním musíme počítat. Následuje aspoň už na midlane. Teďka ještě Strode skáče dopředu, jsou Samiru, ještě pěkný blok, přichází na ten projektil, další krásný doš na Deadly Flourish. A ta Unleashed Power a tady Rax, Sim, co? Niken, proč? Proč ještě dopředu? Niken se zbláznil, on plošil na druhou stranu. No, tak se zvrtlo docela. Hajta Krajta,
ten medař mrtvej 35 vteřin má sice teleport, ale za těch 30 vteřin zvládnou úplně v pohodě bumbát vzít tohle barona, takže dost možná budou nuceni fajtit. Esubáci ve 4v5, Trungir na druhé straně mapy má připravený svůj teleport, ale nejsou tady tři klíčový účka, jenom Strode má svůj Inferno Trigger, což znamená, že tenhle objektiv musí Esuba pustit. A po tak povedené obraně tohle Esubáci trošku přepískli. Ať už Strode, co čísoval Patoše, ztratil téměř všechny své životy, tak pak Niken, upsí, trošku mu to ujelo, ale i Mr. Tesař se někdy utne, ale každý jsme někdy flashli do zdi, každý jsme někdy flashli na špatnou stranu, anebo třeba vyvolali Heralda místo toho, že chceme položit Vardu, a každý jsme pokazali Smite, že jo, je dokonce takový legendární klip, kdy Faker, ale jdeme možná fightit, tohle Patoš trošku přehnal, protože dostává rovnou dvě účka na svou hlavu. Kanon baráž, aspoň pokus o to tradenou tenhle kill, takže Vlaren musí okamžitě utíkat. Divine Judgment, ale ještě možná na poslední chvilku zachrání, to je rovnou double kill pro Nikena. Teďka je tady vytažený Kars, který ještě dá hodně poškození do Strodeho, ale to málem stačilo to, aby tenhle kill získal, nakonec se to nepodařilo, takže velká chyba. Od Boombác Easy Clap a Esubáci jsou pořád ve hře, pořád je tam tak těch 6000 goldů téměř propast, ale jde vidět, že Esuba prostě nedá. Esuba se tu hru nepustí jen tak a když to vypadá, že Boombás to přejedou nejprve, tak prostě pak Esuba vytáhne jeden dobrý fight, jeden dobrý odchyt. Boombác neúplně koordinovaní, tak takhle odezdávají. Co zbytečné killy pro Esubu. Ještě abych se vrátil k tomu, jak jsem říkal, že každý občas někdy něco spackáme, tak je takový legendární klip na Redditu. Jak Faker, když mám pocit, že to bylo Worlds a samozřejmě už týmy nebo hráči z LCK, LPL, tak už měli svoje účty na vestovském solo queue. No a je takový populární klip, kdy Faker hrál Vladimíra a dostal na levelu 3 nebo na levelu 4, dostal solo kill od Brenda z Goldu, takže jo, ale občas se prostě nepodaří a když i Fakera prostě občas zabije Gold Brand hráč, tak samozřejmě každý hráč dělá chyby, nikdo není bezchybnej, takže tak to prostě bývá. Spawnuje se nám Drake, Boombáci řekli by rádi chtěli tohle solo, ale je to naopak Esuba, která rovnou ten objektiv začíná. Kár se na druhé straně mapy, kanon 2 je položená, drak má hodně malo životu, tohle by podle mě měli stíhat, nakonec je tady zase vezi, ale tentokrát pokus o Smite Steal nevychází, už ho tam rozbíjá si Olafa, Gordrenker potočený, ale podle mě trošku příliš brzo. Takže zase, spaskanej teamfight. Od týmu Boombác Easy Clap, trošku pozdě, mě strašně překvapilo, jak je možný, že Esuba se dostal do toho pitu. Boombác Easy Clap, jako Kars byl na Silence, ale pořád by měl být připravený kdykoliv naportit, požít kanon baráž. A to znamená, že by Boombác neměl jen tak pustit ten prostor kolem toho draka, nechat tam Esubu nakráčet, teďka zkouší aspoň napušovat tu midlane. Pokus odpadit se o nějakou hezkou dredge line, ale nenachází. A zase je to Esuba, která odchází s drobnější výhodou, kill, spálný teleport. Do toho je ten druhý drak. Cesta ke Cloud Soule vypadá docela nadějně pro Esubáky. A tam ta Cloud Soule je taky docela fajn. Jsou tam velký ultimátky. A Moonspeed pro Samiru. Pro Hekarima se hodí na flashování dopředu. Ale Dude Oji, výborná reakce. No jo, ale je tady Vlaren. Ten přijíždí Fenixe, ale moc hezky. To včas používá Justice Punch. Takže ho jenom ten Relentless Charge. Od Vlarena posouvá dozadu, posouvá do bezpečí. Paradoxně. No a co teď? Baron za 2 minuty, takže pokud by týmy měly dávat nějaký resety, pomalu začít nakupovat vardy a připravovat se na tvoření vize a na tancovačku kolem tohoto objektivu, tak by to mělo být právě teď. Level 16, máme tady ten power spike.
A když Kaylu jsme mohli vidět velice často, po všech změnách v preseasonu, tak poté tam přišly nějaký nerfy na Rashmaker, na Kayle a už to zase tak oblíbený champ není, ale to nic nemění na tom, že když se na ten level 16 zostane, tak je to monstrum. A musím podotknout, že Trungyho Divine Judgmenty z pravidla byly dost povedený a zablokovaly dost poškození. Takže jedna dobrá Kayle ultimátka dokáže zvrátit v průběh fightu, stejně jako Shockwave, on Sword of Shadows. Veze ten je přes docela dobrou early game, tak to teďka tak moc nezbírá, umírá ve fightu docela brzo a není to takový ten Olaf, který se hýlne za full životy a nemáš ho jak zabít. Takže tohle úplně problém není, ale hlavní čo se asi teďka subáci bojí, je ta 3 itemová syndra. Je ten, jen tak mimochodem, 4, jo, slušíte dobře, 4 itemový gangplank, který ho hraje Karst, to je. A ten build, to se mě líbí, jsem fanoušek tohle buildu. Líbí se mně, co tady Karst vymyslel. Je tam trošku odolnosti skrz ten Immortal Shieldu a toho attack speedu. Ostatní itemu poskytují tu crit šanci, ten čistý attack damage. A samozřejmě i nějakou tu lethalitu. Critical strike damage, takže velice silný. Brutálně silný gameplank. Velice, to bylo slabý slovo. Nebo tu si to mi daří možná rozdají 1v1, jo, aha. Aha, to je... rozdají, no. Tak já si opravu na botlane, protože prostě rozběhne Nikena. Vyhodí do něho pár koulí a zamávou na rozloučenou. Ale to bylo pěkný. Bylo moc pěkný, Neken podle mě, ani já jsem to nečekal, že Patoš takhle na fairovku flashne a prostě ho smaže. I hezká predikce tam přišla na ten pohyb a ta trefená Dark Sféra. Poslední. Hnedka před tvář Nikenovi, přesně tam kam kráčel. To znamená kol na Barona. Subáci ví, že toho budu muset pustit, že bez Oriány, bez jejich jediného 3 itemového hráče nemůžou fightit. Klíčový odchyt od Patoše. Nutno podotknout, že na to spálil svůj flash. Niken ten svůj flash pořád má, ale spálit flash, nebo použít flash za midlanera, tradem za Barona Ashura a on získal i ten kill, tak si myslím, že je víc než dobrý. Takže velice rozhodný od Patoše, moc sympatický a tohle třeba, co zase tak moc často nevídáme, že by si Syndra dala takový odchyt na sidelince, ale jde vidět, že Patoš má Syndru pod palcem, jsou vás teďka zkouší nějaký odchyt. Patoš ten si jde pro blue buff, ale možná sem nakráčí třeba Vezi, který teďka spatří všechny hráče pomocí toho jeho sweeperu, který měl zlatnutý, no, tak to úplně nepotěší docela unlucky, pěkný pokus od subáků. A za pár vteřin už tam máme toho Cloud Drakea, s tím by mohla přijít i Klausula probombat. Jsou tam v pěti, jsou připravení víc než jenom fightit. Ultimátky jsou stejně tak i ready. Skaterdvík trochu vyhozená, teďka to už rozbíjá Vlaren se svým Hecarimem, jde hodně deep, ale okamžitě umírá. To byla obrovská chyba. Se víte Vezu, jak to tam rozbíjá, ten dostává taky hromadu poškození, to je double kill. Ta Shockwave by byla docela dobrá, ale to si nemyslím, že bude stačit na to, aby ten fight ještě zvládli. Subáci otočit, Trungy zase Kayle pořád žije a bere aspoň jeden kill, takže aktuálně to trade 2-1, ale to, na co mají Bumbác oči, je ten drak, je ten objektiv a s tím berou i Cloud Soul, ještě k tomu výhodný trade, tenhle engage vůbec Subáku navyšel, Vlaren, podle mě se až zalekl, kolik tomu speedu dostal, protože nám vlítnul, ale už tam nebyla ta Divine Judgment, nebyl tam ten follow-up, kde byla ta Shockwave na tom Hecarimovi, který letí dopředu, to už tam chybělo, Shockwave přišla něco později. A tenhle fight se sobě nepodařilo, ještě je odchycený Niken, na něho použitá Divine Judgment, stejně tak používá i svou zonu, ale teďka by chtěli Bumbác sebrat ten jeden kill, je to sice tradenutý za Vezi, jo. Ale pořád, myslím, že velice výhodný sko... Patoš to tam urval tomu Hecarimovi. No hele, Vlarene, rychle, honem rychle, kupuj nějaký Magic Resist. Jinak se ta Syndra na tebe zle podívá. Hodí po tobě jednu druhou kouli a ty zmizíš. Tak to vypadalo v tom minulém fightu a tohle byla Dark Sféra do Scattered Week za 70% životů Hecariba. No, já jsem se trošku zapotil teda, když jsem to viděl, ten damage, co tam Patoš protočil. Takže to byla... To je dost scary.
No, se tady hodně chválím samozřejmě, protože za ten damage to vytáčí, ale i členové sobě dohání ty itemy. Hlavně Trungy, který vypadal, byl to hodně boring trend, ta linka, kdy Kars vedl 50 CS, kdy Trungy měl snad jeden item a Kars byl napřed třeba 2,5–3 tisíce. To bylo, jsem se obával, že Kars s tou hrou za Gangplank uteče a teďka jako nepořád napřed ty 3,5 tisíce, ale jako to už Trungy mu zase tak moc nebude vadit v tuhle fáze hry, protože jako jo, je to full item Gangplank, ale pořád 3-itemová Kayla vydá taky za docela dost. Má pro sebe Trungy stopbočku. Kars teďka na split pushy. Level 18, Cloud Soula activated. Ojeje, Valren. Valren si tady zapomněl. Cotton Skull otevřený. Donutí spálet Valrena on Sword of Shadows. Úplně nevím, co tam teďka dělal. Kanon baráž, pokus o otevření fightu na midlane. Deadly Flourish, Flourish. Trefený na Petisela, ten už byl v bezpečí své věžičky. Takže oba týmy se tak trošku poškádlili, padly tam nějaký ty cooldowny. A nevím, jestli pro nějaký summoner, ne. Jenom nějaký ty ultimátky, který se brzo naběhnou, máme tam nějaký ty cloudy, že jo? Hlavně pro bumbáci z klep. A to plane musí bránit Trungy proti Raxovi, proti Karsovi. A běž nakonec, na midlane padla teďka. Takže zatím ten push vypadá úspěšně. Pro Bumbac Easy Club, chtěl by nadále získat ten inhibitor, ale Esuba to nechce nechat zadarmo. Pořád ten God Lead je sice velký, ale teďka už čím, nebo čím později jsme ve hře, tak tím víc ty goldy budou víc zanedbatelný a půjde hlavně o exekuci teamfightu a o tom samozřejmě jakoby komplexe scalují. A myslím si, že oba týmy mají šance na to vyhrát fight, že bude zahraný dobře Dredge Line. Padá právě na Karse Shockwave, docela solidní na dva hráče na flashování dopředu Trungio, který zabíjí společně se Stronem toho prvního hráče, 6 bočka. Ho na chvilku zachrání, ale nakonec umře i on. Infernal Trigger je roztočený od Strodeo, ale okamžitě zrušený. Flash teďka dopředu, to je triple kill! Šimon! Strode povýšil. To je rovnou kvadra a ještě by si chtěl nabídnout pentu, ale ne. Patoš říká nope. Patoš říká nope, sice svůj život za to položí, ale ta penta tam pro Strodeo sice nepadne, ale to je přesně to, o čem jsem mluvil. Esubáci byli sice pořadu 8-9 tisíc goldů, ale ten fight si pořád našli správně. Hezká práce. A mám pocit, že to byl právě Kars a Dude Oji, kteří tam schytali tu Shockwave, nebo Kars a jo, teďka se ještě na to podíváme znovu. Sledujte, začíná to opět Petis, který stejně jako za svýho Thrashe vždycky hledá nějaký ten hook, ať už je to Death Sentence nebo Dredge Line. Ten nachází právě na Karse, který se docela vytál ze svýho Gangplanka. A teďka přijde tam ten ball, přijde tam Shockwave, jo, bylo to na Karse a na Veziho. A okamžitě reakce, naflešování dopředu. A to byl Kars, který byl moc vytáhnej, že za Gangplanka. To je většina toho gold leadu je na Karsovi, na tom Gangplankovi. A když se takhle vytáhne, může na začátku fightu a nemůže používat svoje barely. Ani kanon baráž neměl připravenou, co tam vytočil pak Strode, to bylo luxusní. A Patoš sice spálil svůj flash, ale asi nejsem toho úplně fanoušek. Jakože on vzal kill, ale v tuhle fázi kill ne kill. Ten flash je strašně důležitý teďka, protože kill to je jako, i když je to shutdown, jako je to dost goldů, takže pokud to dopomohlo Patošovi mít full build, tak to bylo asi worth. Ale pokud má teďka nějaký golden na zbyt, tak si myslím, že by o dost radši měl připravený svůj flash. Kolo na Barona Ashura, protože Bumbác Easy Club vidí, že Suba zkrátka musí být moc zatažená, někde clearuje ty vlny v bázi a i ta vize to pokrytí těma vardama je dost dobrý, že Suba by měla docela náročný se nějak přiblížit do tohohle pitu, riskovat nějaký face check, to radši oni nechcou, oni si klidně lajznou další team fight, klidně v jejich bázi, no ale čekat bázi moc nebudou, protože teďka už je tam Elder a Baron, toho pustit můžeš. Tuhle fáze hry to není tak strašný, ale Elder to si myslím, že je problém. O dost větší, oba týmy jsou připravený v 5 hráčích fightit o tenhle objektiv Dredge Line. Tady nachází svůj cíl, Patoš hledá nějakou pěknou scattered week, ale to nachází, sledujte ještě pozici. Karse, který je docela daleko z jeho Gangplanka, Vladen už přemýšlel o tom, že by to rozběhl hromada moonspeedu, kterou má Yasuba. Zatím s rozhodným kolem začít tohle Elder Drake, ale už se ve zemu povedl jeden stíl v téhle hře, tak by se na to Esubáci měli dát bacha. Teďka toho draka chcou dokončit Bumbát Easy Clap,
jsou připravený pořážený cooldowny, Vladen teďka jde dopředu, na něho použitá Divine Judgment, hromadu poškození dostává, Mezi umírá jako první, ještě stopočka kupuje pro Trungio trošku času, je to teďka aktuálně trade 2 za 2, Strode skáče dopředu, dostává okamžitě delete, Scattered Weak rozhodí ty koule stát úplně na všechny strany, jenom ne na tu dvojici hráčů, na kterou se chtěl Patoš zaměřit, ale velice vyrovnaný teamfight, trade 3 za 3. Teď je otázka, jak s tím Patoš a Dude Oji naloží, protože tahle dvojka je neskutečně silná, ten damage, co mají, jakože Vladen za to, jak Karima nic moc neudělá, takže určitě tu dole dvojku by měli vyhrávat, jako jedna z katrdovík a prostě ten koník magicky zmizí. Za chvilku tam naběhnou i ty cooldowny, ti tři Cloud Raidsi dělají práci, dělají svoje. No, Patoš smaže golemy a Dude Oji pořád přemýšlí, Wombats, nevím na co úplně čekají, jestli je to nějaký teleport, nebo třeba na Vezio, až přijde z báze se smitem, protože Vezi už se blíží, stejně jako Fénix, ten má svou Heroes Entrance, takže dost možná tohle byl ten signál, tohle byl ten timer, na který Wombats čekali, Vladen, ten bych to chtěl rozběhnout společně s Nikkenem, ale budou chvilku 2v4 situace, to není úplně příjemný, Vladen by teďka musel dost možná jít do nějakého smite stylu, ale pak třeba riskují, že prohraju. Ve 4v5 ztratí svou bázi, Vladen je aktuálně zouněný. Od Fénixe ten drak padá dál, je to třeba po tisíce životů, Vladen nakonec jde dopředu, bude tam ten steal, ten 13 životů! Oba jungleři spackali smite, nebo snad ani nevím, jestli ho Vezi měl, ale co je důležitý je, že ten Elder Drake nakonec padl pro Yosubu, ale otázka je, pro koho půjde ten fight, protože Eldra sice mít můžeš, ale když ztratíš všechny svoje hráče, tak tě to bude stát tu samotnou hru. 1v4 teďka Nikken musí předvíst nějaký zázrak, nějaký vykoupení, nevím, co by se teďka muselo stát, aby Nikken zastavil tuhle čtverku. Bombat Easy Clap, která jde pushovat skrz bázi, ještě jsem zaspawnil inhibitor, aby jsme si tu hru trošku prodloužili, ale to si myslím, že Bombat Easy Clap nezastaví od toho naflešování od Patoše. Ještě jeden zářez, rovnou Shutdown si připíše na svoje konto. No a máme srovnáno. Máme srovnáno. Neskutečný masakr. A já jsem zase zakřikl. To je zase ten Caster Curse. Já prostě řeknu, Bombats Easy Clap, hele, dali surrender tu první hru, tak asi ztratili víru. Ta další hra bude asi 20 minutovka. Takže já jsem kluku moc nevěřil, ale hele, klient chvilku nefungoval, tak než hra začala, tak prošel nějaký ten mental reset. A vypadalo to, že Bombats Easy Clap byli připraveni do té druhé hry. A zvládli to urvat, ať už to byl výborný gameplay od Karse na tom Gangplankovi, co tam vytočil během té lane phase, tak za mě se highlight tady téhle hry bude Patoš. Na své Syndře, on měl snad jednu smrt, jestli se nepletu, na konci té hry. Scatter the Week. Za Scatter Weekend tam prostě lítali a ten damage tam potáčel za tu Syndru, to bylo neskutečný. Vezi ten měl docela dobrou early game, ale pak zase až tak moc vidět nešel. Botlenka, Bumac, Easy Clap zahráli velice solidně, ale hlavně si myslím, že to byly právě ti solo lanesři. Patoš a Kars, Syndra, Gangplank, to byl recept k úspěchu, ale je suba. Sice v té early game začali hodně týct, pak se drželi, to už je jako klasická suba, jak ji známe, ale nakonec se to teda nevyplatilo, řekl bych, že ten plot armor esubácký nebyl dostatečně silný zatím, jenom tu druhou mapu, ale pořád samozřejmě teďka už jdeme do match pointu pro oba týmy. Jedna jediná hra dělí jak Esuba Academy, tak i Bombats Easy Clap od toho, aby se dostali do druhé ligy. Tohle musí být, jako já, když si vzpomínám, když jako hráč jsem byl v situaci, kdy vím, že ta následující hra, že prohra znamená out a výhra znamená postup a prostě není nic jiného, tak je to dost takový zvláštní pocit, že prostě víš, že hele, teďka tu další hru spackáš draft, umřeš na gang, anebo pokazíš jeden teamfight, tak už není žádná další hra. Nečeká žádná další hra, a uvidíme, jak se tomuto přizpůsobí hráči v té rozhodující mapě této BO3. Takže určitě samozřejmě nikam neutíkejte. Já jenom ještě připomenu, náznamy pak samozřejmě budou na YouTube, tady téhle uzavřené kvaldy, jak včerejších zápasů.
tak i dnešních a Start Masters a samozřejmě druhé ligy bude za necelý dva týdny. Jestli nekecám, tak Masters jsou 27. a start druhé ligy. Já si to tady rychle vyjedu na našem winter.itpoint.cz webu, kde jsme samozřejmě průběžně teďka během ledna a na konci minulého roku updateovali s novinkama. A druhá liga nám začíná 4.3. Počkej, ne, co? Jsem řekl blbost, já si dělám na Playoff Masters. 3.2., takže je to 3. Takže 3. února začátek druhé ligy, do které právě teďka uvidíme po té další mapě další účastníka. Masters nám začínají 27.1. Bude se hrát nové středy, čtvrtky, 3 až 4 vysílací dny vlastně během týdne, takže bude co sledovat. A my jsme rádi, že koukáte taky na tuhle uzavřenou kvalu. Snad je to nějak v pohodě. Já se to tady tak jako komentuju sám. Víte co, na koleni Honza už bohužel musel jít. Clash nás zklamal. A museli jsme čekat na rioťácky klienty, ale doufám, že se to společně užíváme, že se tady bavíme u těchto zápasů a vy nikam neutíkejte, dáme si nějakou krátkou pauzičku a za nějakých 5-10 minutek bychom měli být zpátky s rozhodující hrou o tom, koho uvidíme jako dalšího účastníka naší druhé Hitpoint lize.